Ve zdejší sklární Jílek se můžete určitě těšit na úžasnou floristickou show, kde s mými kolegy, výbornými, prestižními a pro mě velmi vzorovými kolegy propojíme sklo a květiny. Diváci se můžou těšit hlavně na naši floristickou show, kde se společně s mými kolegyněmi pokusíme odprezentovat krásu skla a květin a diváky můžeme nalákat, že dohromady naše trojice má 14 titulů mistrů České republiky ve floristice. Těšit se můžou na nás floristy, ale hlavně na sklo, ze kterého my jsme uchvácený a vlastně my bychom chtěli naaranžovat všechny vázy, co jsou tady, protože jsou nádherný, všechny barvy, jako není věc, která by se nám tu nelíbila. Z mého pohledu určitě každé květině sluší sklo, skleněná váza, nádoba a naše práce, naše profese je úžasná v tom, že doufám, dokážeme správně skloubit květiny a sklo tak, abychom květinou podpořili krásu skla a sklo podpořilo krásu květin. Květinám to určitě nejvíce sluší ve skle. Je to vlastně úplně tradiční, vždycky bylo váza, květina. To je od pradávna. Vlastně se nad tím ani nemusím moc přemýšlet. Vlastně většina lidí doma má nějakou vázu, do které vkládá tu kytku. Vlastně ta kombinace sklo, je to obojí křehký. Květina je křehká, váza je křehká. Dají se najít barvy, které spolu ladí, které spolu kontrastují. Myslím, že je to ideální kombinace, ale my mezi floristy si vždycky říkáme, kdybychom nebyli floristé, chtěli bychom být skláři. Kytice není bez vázy a váza není bez kytice. Čistota, elegance, krása, nádherný propojení. A to tady všecko bude, to tady všecko vznikne a to všecko můžete vidět. Ahoj, já jsem Honza Polák. Rád bych vás tímto pozval k nám do sklárny Jílek, kde se zabýváme výrobou ručně foukaného skla. A ve dnech 14. a 15. června se zúčastníme 4. ročníku Lustrfestu v Kamenickém Šenově. V pátek budete moci navštívit nasát večerní atmosféru na naší huti. Budete se moci podívat na rozsvícení atypických lustrů. A taktéž v sobotu vás tady rádi uvidíme. Budete moci se podívat, jak se do reálné výroby, jak se fouká ručně foukané sklo. Čeká vás floristická show, čeká vás nově otevřená prodejna, večerní posezení u vína a taky si budete moci dát skvělou výběrovou kávu a domácí zákusky.